Thank you.
že jenom mě. A já se teď vydávám, to nevezmu! Ale si stydí. A podívej se, žádný ošklivý čepeček přece nemám, mám jenom krásné zlaté vlasy. Proč mlčíš? Překvapilo tě to? To se ani pořád říká. To se ani nezeptáš, proč jezdím na tom odporném kozlovi, když koní bych měl a bez svém království dost a dost? Proč jezdíš na tom ošklivém kozlu? To není ošklivý kozel, to je krásný bělouš. Když se na ní podívala, jen jela na krásném bělouši, který by každá princezna měla. Thank you.
všecko. A mne mojí kosu. A nebo život. Utečeme! No, tenhle tě určitě potěší. Ten to umí ze všech kašpárků nejvíc. Je, to je báječka, já už nikdy nebudu sama. Co je? Nic, já jsem vám chtěl jen něco dát. Viděl jsi snad, panáčku, někdy smutnějšího a opuštěnějšího člověka? Asi viděl. Tak víš ty co? Dám ti společnici. Je, ta je krásná. Tady čekám na divadlo. Co? A kde máš loutky? Nechal jsem je tam, kde jich bylo nejvíc potřeba. Jak dlouho už jste nevyšel z hraní? Proč si také nikdy nevyjdete? Proč jen čekáte na další divadlo? Ti, pro které jsem žil, mě již dávno opustili. Ale já teď jen čekám na smrt, ale ona stále nepřichází. No vidíte, já dnes poznal, co je to žít. Nechte mě jít, vše mě tu svírá. Chci jít. Máš pravdu, držel jsem tě již tu dlouho, ale teď už se snívá. Posečkej ještě před mnou. Děkuji ti, králi, zůstanu. Děkuji moc. Pojď, králi, odvedu tě za tvými nejdražší. Bohem, králi. Bohem, loutkáři. Ale, dost už toho dojemného loučení, však se ještě potkáme.